Já nevím, kde jsme byli. No vím, kde jsme byli, ale má tam zapíno. Ale víš co, já bych se s tím tak jedna z těch komunistů, když to bylo na dvojči, tak mi to bylo. Thank you.
ukončete prosím a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Florenc, přestup na linice. Thank you.
uliční úroveň.